Ahoj, další video z Open Water kurzu. Dneska se podíváme na to, jak odpojit nízkotlakovou hadičku k inflátoru. Je to cvik, se kterým často lidi mývají problém, i když vypadá velice banálně, takže se na to dneska společně podíváme. Jak jsem říkal, je to cvik, který spoustě lidem připadá jednoduchý a ve skutečnosti jednoduchý i je. Ale na souši to jde o malinko líp než pod vodou, když ta vlastně v té hadičce je trošku vzduch nebo ta hadička je pod tlakem a vlastně musíte z tohohle úhlu tu hadičku odpojit a pak zase napojit. Není to nic těžkého, jenom je potřeba si dát pozor na jednu věc, a to je, když tu hadičku odpojujete, tak zároveň vlastně tlačíte tu vrapovou hadici nebo tu inflátorovou hadici k nízko tlaky, abyste vyvinuli tlak. A teď stáhnete vlastně ten kroužek a můžete velice snadno odpojit tu hadici. Pak když zase nasazujete zpátky, tak času se stane těm lidem, že jak ji samozřejmě nasazují a je tam nějaký tlak, nějaký vzduch, tak když ji napojíte, tak to jako pšoukne, tím se vám to zase malinko rozpojí, takže musíte trošku zatlačit tu nízkotlakovou hadičku proti tomu a zase tím kroužkem zacvaknout zpátky. Není to opravdu nic složitýho a teď se můžete podívat na to, jak to vypadá pod vodou.